Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Kingdom. Portál je neaktivní, tak jak by měl být, po krvavém měsíci, kde pak se nachází naše válečná družina. Kam pak už hoši došli, protože já si myslím, že moc daleko to nebude. Ani sem ještě nedošli, ani stavaři sem ještě nedošli, ty bláho. No, neměli bychom se stát terčem útoku. Minimálně ne nějak jako zásadní. Hele, družina, super. Stavaři by měli někde následovat. Co? Stavaři by měli být hnedka z závěsu. Jasně, jeden, dva, dobře, to stačí. Hele, víc vás stejně nepotřebuju. Běž, hele, ty peníze, o to se nestarej. Já stejně nemám teďka sebou moc peněz, sakra, já tam potřebuju dojet zpátky, ale já nemám peníze. Hele, co ty tady, jak to, že jsi takový chudák tady bez toho? Já potřebuju pro peníze zpátky, protože na ty věže, na to upgradeování. Dělejte, šup. Super, díky, jdeme zpátky, tady koník se tady napapá, je telíčku a zase vyrážíme. Vyrážíme, snad to tady bude dobrý, snad tady nikoho nepotkáme cestou. Potřebujeme tohle z toho upgradeneme, ale těch peněz máme fakt mraky, takže myslím si, že... Jak to, že jdou zase zpátky tihle dva, co jsou zač? Doufám, že to nejsou stavaři, ne, nejsou, dobrý. Stavaři se tady držej dál. Počkej, ještě nechoďte, stavte dál. Vrať mi ten peníz. Koníček se napapá. Koníčku papej. Ty jestli budeš unavený, takže vyjedeme. Tak. Další level. A... Stavte, hoši, jak to, že vám to trvá nějak? No, šup. Dík. A třetí level. Výborně, tak, jdem dál. Ježišmarja, ten útok tam bude asi. Tohle verbovat nebudeme, to si počkáme. Možná třeba zaplatit. Takže oni tam ještě nedošli, oni jsou teprve tady. Hele, už útočej. To zase vyplivne ten portál, pak jako zničíme všechny ty šmejdy. Tohle je v podstatě jako taková sebevražedná jednotka, no. To je Suicide Squad. To je jako jo, no. Je to Suicide Squad, protože ty zemřou. Co si budeme povídat? Hoši. Je mi to líto, ale opravdu asi... Aaaa! Ty bláho. Ne, jedeme pryč. A již jsem si nevšiml, ale jestli jsme to zničili. Ty stavaři, hele, jestli nejste pryč, tak byste měli začít brát nohy na ramena. Koníčku, jetelíčku, napapej se. Ne, dělej. Ne, vem si to. Sakra. Teď tam budou ještě ty tři lučištíci. Oši, zdrhejte. Nechoďte tam. Ty vole, ty mince všechny. Dobrý, takže jsme přišli o další tři lučištíky, dva stavaře. Já jenom, abych si tak pamatoval, co musím doplnit. Oši, nechoďte tam. Fakt tam nechoďte, já vám radím dobře. Oh, šaj. To je moc. Oni jsou všichni vylezlí, protože je den. On je den a oni jsou všichni vylezlí. To ne. To není dobrý. Hoši, musíme doplnit stavy. Rychle. Dělejte, pojďte na hradby. Fuj, ty bláho. Ale ještě, dělejte, běžte. Honem zpátky domů. Zpátky domů všichni, honem. Poberte luky, co vám tady upadaly. A lítající parchanti. Musíme doplnit stavy.
Tak, onem. Aaaa! Utíkejte, dělejte. Nesmí vás chytnout. Aaaa, chytli je. Ahaha! Ou! 3, 5, sakra. Au! Ty bláho, on mi si všechny mi je sejmul najednou. Jo, dobrý katapult, nádherně, nádherně, nádherně. Jo, nice. Šmejdí, máte to, vole. Máte to. Musíme doleva, protože vlevo... Dobře, ne vlevo, tady máme peníze. Jdeme rychle, další, další. To už je moc. Stavaře potřebuju dva. O ty jsme přišli. Musíme se podívat doleva, co teda se stalo vlevo taky, tam jsem dlouho nebyl. Tady vlevo, vlevo. Ježiš, to je peněz, to je hrozný. No, to přepadává všechno. Ach jo. Se tam nemůžu podívat, protože když tam pojedu, tak přijdu o peníze, protože mi to přepadne všechno do vody, no, tak to je skvělý. Rytíře, o ty jsme přišli, jasně, no všichni zahynuli, to myslím, že, jak jsem říkal, s tím se počítalo. S tím se tak nějak počítalo, hele, co vy dva tady? Běžte, tady budou ještě určitě nějací, kteří, jo, to jsou naši. Jdou zpátky, přežili to. Tak nějak teda. Koníčku, koníčku. Nemáme tady žádný jetelíček. Jo, dobře, dobře, dobře. Jak je to s tou věží tam? Upgradeneme luky, to je jasný. Tak, se naplno. Co ta věž tady? No, tam nikdo není, to je jasný, no. Dobře. Musíme jít zkontrolovat ten portál, protože... To už je najezený, dobře. Protože by mě opravdu zajímalo, jestli... jsme ho zničili. Nebo ten portál to vyplivl... tu armádu dřív, než jsme ho začali zničit. Protože já mám taky pocit, že to vyplivl... Ne! Je to zničený! Most! A konec! Ha! Konec mapy! Paráda! Takže pravá strana je hotová. Pravá strana je hotová. A... teď se můžeme, dámy a pánové, začít soustředit na levou stranu. Pojď. Ježíš, ty máš peníze? Kde jsi to vzal? Budeme se moc začít soustředit na stranu vlevo, ta věž tady už je úplně, teda asi zbytečná. Ale co se dá dělat? Hoši, budete tam hlídka, bude taková ta hlídka, která tam prostě je, i když to nebezpečí pominulo, už by jako nemělo nikdy přijít, ale na, jako co kdyby, že? Co kdyby náhodou... až zničíme oba portály, jestli náhodou se třeba z obou stran nevyvalí úplně největší mega armáda, kterou jsme tady zatím viděli. Takže já to jako riskovat nebudu, necháme tam takhle. Dobře, to je postaveno, stavaře máme teďka. A budeme se soustředit na levou stranu. To je peněz, ale co já s nima mám dělat? Můžete mi říct, co já s nima mám dělat? Co ty tady? No, to je skvělý, ale... oni možná útočili a... nic, hele, tady ten... kemp možná zrušíme. Dá se tady, hele, dá se to tady. Dá se to odlesňovat, no super, postavíme druhou věž. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Ne, tebe nechci.
Tu věž můžu? Nemůžu. Táhni, obchodníku, táhni, teď tě nechci vůbec. Tam ten kemp asi zrušíme úplně. A půjdeme... Tady se to dá postavit? Nedá se to postavit, takže se to nedá. Tady budeme stavět věž. Problém ale je, že bude krvavý měsíc zase. 35. den. Takže teďka to asi stavit úplně nebudeme. Možná zrušíme tenhle kemp. Co? Jo, zrušíme ho. Zrušíme ho a postavíme další věž. Jak to, že nemůžu ještě stavit věž? Co? Nejde ještě stavit. Zvláštní. A, už jde. Super. Tak. Ale potřebuji nějaký stavaře. Hele, tamhle se vrací. Dobře, dobře, dobře. Protože... A zase ti lenci to možná nestihnou, co? Stihnete to? Nestihnete to? Ale když o ně přijdem, no tak co se dá dělat, hol? Prostě jsme o ně přišli a... A... Koupíme nový, že? Těch peněz máme jako docela dost, si myslím. A oni to zvládají docela dobře, zatím oši jsou rychlí. Asi nemá cenu teďka stavět... Nemá cenu stavět tu věž teďka. To stejně nestihneme. Nestihnou to postavit, nestihnou tam dojít. Tohle to ale stihneme. Tohle to stihneme. Oni se tam ti aspoň třeba, se jim podaří se vrátit. Hele, už se vracejí. To je ten jeden, co šel dřív. Kemp, který je zrušený, to bohužel. Ale lidí máme dost, tak snad nemáme. Budeme mít nouzy teďka, ale... Jo, už jsou zpátky. A už jdou. Au. Vem si ty peníze. Nech mi mýho stavaře, jo. By měl být krvavý měsíc, ne? Kolikátej je? 34, jo? Ou. Ahoj. Sakra. Zvládneš to tady, chlap? Co já s těma penězma mám dělat, když mi to přepadává, sakryš? Za co já to mám utrácet? Můžete mi to... To je taková škoda, normálně ty peníze. Stavaře budem potřebovat asi. Protože... A lučišníky samozřejmě, protože budeme se rozšiřovat, že jo. Tak. Tady je teda mega armáda, ale ta už je asi k ničemu. Teda samozřejmě za předpokladu, že na nás už zpráva nikdy nebudou točit, vzhledem k tomu, že jsme zničili ty jejich... ty portály, to by teoreticky už nemuseli, že jo. Tady je klid docela, oni to už možná... oni to tady zvládli asi, hoši. A vypadá to, že to zvládli, no tak to je pohoda. Je paráda. Jdeme rychle, musíme stavět. Tak. Tu věž, teda tu zeď tady asi stavět nebudu, to je zbytečný, si myslím. Tak, výborně, tohle postavíme. Tady stavět zeď, nemyslím si. Tohle to můžeme pokácet, to bude stačit. Co lidi tady? Lidi tady jsou, verbujeme výborně a musíme upgradeovat, no ty bláho, vůbec nemáme upgradeováno. To by nedopadlo dobře. To by nedopadlo dobře, kdybychom neměli. To je jediný, co je tady blbý teda, je, že ten, ta svatyně s těma lučišníkama je na druhé straně až. To je teda, že nejsou na jedné straně, no. Ale myslím si, že
tahle ta mapa má daleko víc výhod než nevýhod, takže si nemám na co stěžovat. Oši, ale pohněte trošku. Už bude poledne. Kde jste? Tady jste. Jo, hele, nezdržuj se. Těch peněz tam na nás čeká. No, jasně. No, ještě to. Ah, ty bláho, tak to vyšlo. No, ty bláho. Kvůli jedný minci se vracím. Ne, musíme to tady... Tady na mě čeká, myslím si, že víc peněz. Tady taky. No jasně, dobře, jdem zpátky. Budeme to upgradeovat všechno. Tohle je, myslím, že už na max. Tohle to bude na max, to je na max, dobře. Tohle to teda rozhodně na max není. A tuhle tu věž... Tady tohle to asi řešit teďka... Oho, nebudu. Ne, oni mě zabijou. Ah, dobrý, stihli to postavit. Ale umřou. Tak trošku. No ne, tak trošku úplně umřou. Kam jdeš? Tíkej. Au. Krejte mě. Máme moc peněz, spadá to všechno zase do vody. To je dobrá tahle past tady. Dostávají totálně na budku všichni. Tam procházejí skrz ty věže. Ježišky, z nich jim spadne ten luk a ho zase hnedka seberou. Ježiš, kolik jich je? Těch muselo být ale daleko víc, protože mi museli sebrat všechny ty věže tam okolo. Dělejte! Ne, oni mi je všechny žerou! A tyhle ty šmejdi taky. Ah, ještě jeden lítající. Zaměřte se na lítajícího, na lítajícího. Au. Na lítajícího. No to je hezký, že mi dáváte ty peníze, ale jsou mi teďka úplně k ničemu. Padá to do vody. Tak, dobrý, to jsme přežili. Přišel jsem asi o milion peněz, protože mi to všechno naházeli samozřejmě, že jo? A jak já mám plno, tak mi to spadlo do vody. Den 35 achievement. Jo. Teď tady ovšem vyvstává problém s tím, že samozřejmě strašně málo lidí, kteří přežili, protože mi je unášej. Možná jsem mohl zaútočit na... Já jsem mohl zaútočit na portál, že jo? Jo, zautočíme na portál, nemůžeme čekat, protože ty další krvavý měsíce budou ještě horší. Jo, bude chodit čím dál tím, nebo bude poletí víc těch lítajících šmejdů. A budou nám ubývat lidi, no, a nebudeme mít tak doplňovat stavy, takže vyražte, hoši, jdeme na to. Jdeme na to, musíme, no už to zase padá, už mám zase plno, ach jo. Teď musíme jít vyrobit nějaký luky, musíme jít vyrobit nějaký kladiva taky. Stavaři to schytali, tam hrdině dostavěli na poslední chvíli dostavěli věž a pak je převálcovala armáda. Málo lidí. Nestíhám doplňovat stavy.
To bude teďka velký problém, si myslím. Ech, to bude teďka velký problém. Běž, hele, tyjo, dnes nepotřebuju peníze, mám jich mraky. No. Protože jsme zase obsadili všechny věže a... Tohle to musíme dostavit. Ale stavař. Stavář, tak to může postavit. Tohle je postavený, to taky vylepšíme. No teď by neměli útočit, ne? Takže můžeme tady hezky verbovat. Vylepšit tady ten. Ne, jasně, neútočej, že jo. Vůbec neútočej. Tak. Ten se to vylepší. No není, neměl by být aktivní, no není aktivní. Ale co tady postavit věž? To by asi nebylo, to by se jim asi nelíbilo. Ta věž by možná asi ani neútočila, ale si myslím. Na ten portál. Nevím, to by to zajímavý. To vidět. Dobrý, jdeme. Běžte, nezastavujte se. Tak, díkec. Tady teda máme... co kdybychom tady nechali jenom dvojitý věže? Tady už. Já myslím, že tady už můžeme nechat jenom dvojitý věže. To bude stačit. To bude stačit. Jak to tady probíhá, už jdou, už se blížej. Už tam za chvilku budou, den 2.37. Už je to aktivní, sakra, no tak to není dobrý. To jsme moc nestihli, no. To jako opravdu asi chce začít přímo rovnou v momentě, kdy končí krvavý měsíc. No a hlavně teda mít tu zeď takhle daleko, že jo? Nebo oni než tam dojdou, ono se to zaktivuje jenom kvůli tomu, že se k tomu přiblížej. Ne, dobrý to je. Není to nějak moc drastický. Ty kráso, kam letěl. Vem si to, stejně zemřeš. Tak. No, já, abych pravdu řekl, tady nechci bejt, až to praskne. Pojedeme zpátky hezky. Nepotřebuju tady u toho bejt. Tohle verbovat nebudeme, protože ten by to stejně domů nestihl, jak to praskne. Tohle upgradeovat teďka taky nebudu, protože... ty stavaře by umřeli zbytečně u toho, ani by to nestihli vylepšit. Tady máme naši obranu, skvěle. Nechceš se napapat. Tak jo, hele, to bude asi pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video s Kingdom. Máme tady normálně věže na každém kroku. Ježiš, to nemůžu, ale... A my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.